Čau lidi, vítejte u nového videa ze hry Brawl Stars a dneska budeme po dlouhé době dělat další milník a to je 27 000, takže samozřejmě pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte zanechat like, odběr a sdílení, protože to mě pomůže na tvorbě. A teď už jdeme na videjku, takže já rovnou skákám do hry, protože toto bude možná delší video, uvidíme jak nám to bude trvat. Ale já si myslím, že s R Team nám to půjde. Samozřejmě, kdybyste slyšeli ozvěnu, tak nejsou ve studiu, kde natáčím, ale jsou někde jinde, takže to omluvte. I tak jsem to pro vás chtěl natočit, jo, tak lepší to prostě natočit. OK. No, samozřejmě hashtag 27k do komentářů. A kdo to napíše první? Dostane připnutý komentář. OK, krása. Zabili jsme tady Rafsíka. Teď si sebereme bednu, samozřejmě Power Cube. OK. Je tady někdo nahoře? Snad nebude ta ozvěna až tak hrozná, no, jako já nevím, co s tím mám dělat. OK, krásně tady. Ten Arty je strašně OP. OK. Týmovačka, jo? Žádná týmovačka, možná se budu stahovat, protože ten by mě mohl dát docela slušný damage. A to mi nechcem, že jo? Oh, nice. Ha. OK. Ne. OK, máme 8 Power Cube, to bychom mohli zabít toho Crow a podsem Crowe. Kámo, neprodlužuj naše video tady. Ten Crow ale mi dává slušný damage. Yes, kámo, dali jsme to, yes. Wow, OK. Máme tady 10 pohárků, ještě 5 vinů a dostaneme 1000 tokenů, to je dobrý. OK. A jdeme teda do další hry, pokud se nepletu, tak nám chybí už jenom 8 pohárků, tak uvidíme. Ono zas tak asi dlouhý video to nebude, protože fakt jako tady natáčím 2 minuty a jako... Nebude to tak dlouhý. OK, Chester, my... Mr. P? OK. No, teď se zničíme Power Cube na začátek. OK, díky, Mr. P. Já si tady vezmu s dovolením tady tyto čestičky. Oni nás asi nenechají, že? Oni nás asi nenechají. A to se mi trošku nelíbí. Ale zvládáme to. Pokud si vezmu tyto čestky, tak budu o něco silnější. No, a to jsem nechtěla, aby se zapojila Amberina, protože to je špatný. Gas to tam sebral, ne? Nice. Počkej, ne! Tak to zemřu, protože ten gas, pokud mě zničí ty nohy, tak zemřu celý. Kamu, gasy, ne! On mě zabil! To je veliká škoda, já jsem nedával pozor na ty nohy. Ještě 5 trofy a máme tady 27 000 pohárků, takže jo, to si myslím, že dáme, hele. A schválně mi napište do komentářů, když už jsme u těch milníků, kolik máte vy pohárků a kdy si myslíte, že dám 28 000 pohárků. OK, Bas je tam, radši si dám, Buster, ne. Cože? Ne. Kámo, já jsem nechtěl, abych si zemřel. Tak 6 pohárků nám zbývalo, toto jsou boti, takže to si myslím, že půjde. A toto kolo bychom mohli dát 27 000, takže pojďme. Penny, OK. Pojď sem, ty seš mrtvá, OK, holčičko, tady máme Daryla, toho bychom taky mohli zabít, hele, není to žádný problém a ty boti jsou celkem slabí, takže uvidíme, jak nám to půjde. OK, tady zabijeme toho Dynamika,
jako krásně to jde teď. Taky jsou to boti, no. Okej. Tak, bule. Tak, zabijeme bula. Okej, zabijeme Česku. A teď na tu PMku jdeme rychle. Yes, to se mi totálně vymazalo. Totálně, okej, jdeme pro toho sama. Pojď sem, Samé, ty musíš zemřít. Tak. Já už ani nevím, jak je to dlouho od posledního milníku 26 000 pohárku, ale to bude se asi taky dlouho. Takže jo, 10 pohárku to nám v pohodě vystačí na nový milník trofej. 27 000 za 3, 2, 1... Nemůžu říct, že mám takovou dobrou radost, jak když tam byly ty boxy. No, ale kredity, ty se taky hodí. 80, hele, na to 7, jo, jako dobrý. No, a příští milník je tady 28 000, který si myslím, že dám taky brzy. Takže jo, já jsem strašně rád, že jsme tady udělali další milník 27 pohárků. Gamer, ty už těch videí máš dost, že 27 000 pohárků. A jo, samozřejmě děkuju, že jste zhlídli tady toto videjko a u dalšího videjka čau.